přivítejte DJ Koukly! No to máte, to máte. Tak a jako dalšího bych poprosil, aby přišel Bulíř Adam. Pana profesora Eduarda Šmída. Pak přijde Skálová Amálie. Kdo má to alergii na čokoládu? Mírem. Dáme si, jak přišel na tuhle alergii. To jako, mě zajímá to s tebou. Tady mám to, co si nám představit. Popravím si to. OK. To je jediný, co si můžu vybrat. To nepadá.
Že jo, bavu nevině. Jsem úplně naprosto. To je tě už vyjíkal, kámo. Neboj družka. To je ještě v pohodě, jo? Mně se pěkla ta ruka. Další přijde Šíp David. Jednou ty pro labu. Ale já jsem si myslím, že tohle bude největší překvapení. To je dobrý. Jak to chutí? No, výborný. To je... Ale už jsem tu bílou čokoládu snědla z toho. To bylo na tom to nejlepší. Třeba je. Láro, doufám, že vypneš zvuky. Že tu bude hrát nějaká hezká příjemná písnička. Nějaká relaxační hudba do pozadí.